Čauky lidi, já vás vítám dalšího let's play na Dozen střed do budoucnosti a tohle je první díl. Ten jsem jako první díl nepočítala, počítala jsem to spíš jako úvod. Takže teďka se nám načítá rodinka panelku. A já bych v této části nějak chtěla pozměnit asi Káju jako oblečením a vzhledem, protože nechci, aby vypadala jako já a chci, aby vypadala prostě trošinku jinak. Dneska je čtvrtek, jsou prázdniny, já jsem včera přijela z dovolených ze Zanzibaru, neboli to je z Afriky, a přivezla jsem si spoustu pěkných věcí, proto jsem nenatáčela. Rovněnka se mi už načetla, takže já to teďka střihnu a pak uvidíte úplně pozměněnou Káju. Tak jo, takže Káju jsem upravila. Ježíš, máme portál, máme portál. Portál, ale aby jsem ještě chvilinku byla. Kája je už upravená. Já mi ukážu. Oni jsou obě teďka takové stejné, takže vypadají jako sestry, ale Kája, ty pojď sem. Mě představit ostatním. Akorát mě štve, že se jmenuje Karolínka. A teďka teda nevypadá ta semínka jako já, vůbec tak nevypadá. Takže jenom, abyste to tak nějak věděli. Tak. Takže jak jsem změnila úplně oblečení, úplně všecko. Vlasy, barvu vlasů, make-up. Takže takhle vypadá. A my teda tady máme portál a já si myslím, že bychom se do toho mohli pustit. Tak a necháme kluka, ať se podívá. Takže prohlédnout si portál a máme nějaké nové. Ježišmarja, to jsou lidičky. Máme nové lidi. Zvolit si práci, fabinu, obchod, to ne, naučit se, ne. A taky se nebudeš přihlašovat na univerzitu, nechci, abyste byli na univerzitě. A ne, cestovat, to jsem měla nechat. Jo, já si dnesku pak poslat můžeš a možná, že ten Egypt taky navštívíme. Tak. Týpek. Vypadáš zajímavě. Sám přiznám, že jsem ještě v budoucnosti. Jo, už jsem tam jednou vlastně byla. Jednou jsem tam byla. Ale jinak ne. Mám něco předává. U velké chlupaté lamy zrovna jsem byl na cestě do Oase Landing a můj časový portál byl zasažen zvláštní časovou disturbací. Všechny mé energetické články se rozletěly kolem. Pomůžete mi je zase najít? Cíl. Najděte a pozbírejte energetické články na svém pozemku. To teda je strašně těžké, tyjo. Já nevidím, prosím vás, kde jsou? Kde jsou? Takže, sebrat energetický člán. Ne, ty ne. To si udělá Don. A Don nepomáhá cestovat časem, takže musíš jenom ty, Kájo. Sebrat energetický článek, sebrat energetický článek, sebrat energetický článek. Sebrat energetický článek. A kolik jich má být? 5, tak ještě tady ten. Tak. A potom, až to sebereš, tak Manelka se právě setkala s pověstným cestovatelem v čase. Přislíbil mu mnoha dobrodružství. Našli jste energetické články, dostali jste je cestovateli v čase. Chcete se seznámit se svými potomky? Pokud Oase Landing po
užijete almanach času, můžete si zjistit, kde bydlí. Dávejte ale pozor, protože některá životní rozhodnutí můžou způsobit, že žádné potom kde nenajdete. Jo. Můžeš požádat ty? Ne, nemůžeš. To jenom ty. Požádat o opravu časového portálu. Takže já jak vidím, ježiš, ty tady zase vyprávíš. To je chaos, jak tu jsou lidi. Když mě nepřijde rozbitý, ale asi je rozbitý, no. Karolínka malá se právě setkala s pověstným cestovatelem v čase, přislíbil jí mnoha dobrodružství. Díky vám se cestovatel v čase může vrátit domů do Oisin Landing. Proč nejdete za ním? Třeba zjistíte, kam časový portál vede. Cesta do budoucnosti s Don Vanilka, Ellie Vanilka. Ok, tak. Duchu, budeme cestovat do budoucnosti. Wow, cestujete do Oisin Landing. To je super. Tak my teďka cestujeme a až docestujeme, tak se zase uslyšíme. Tak, a my jsme tady a ono to je úplně brutální. Tak to je luxusní, ale se mi líbí. Jo, jsme tady, a kde máme naše sluníčko, Ellie? Ellie, Wow, objevily naše potomky. To je super. Ellie Vanilka dokázala téměř nemožné. Prolomila vesmírné bariéry a cestovala v čase. Vítejte v Oisin Landing, cestovatelé v čase. Tohle je místní komunitní obytné centrum, kde provádím svůj výzkum. Abyste si mohli lépe prohlédnout město, darovali jsme vám jetpack. Vyzkoušejte se a projďte se na něm. Odměna 7 miliony. Upozornění. Str má 508. S nedostatkem tréninku se semíci časem naučí pracovat s pokročilou technologií tak dobře, že budou umět ovládat nejrůznější předměty z budoucnosti. Semíkům s nízkou úrovní dovednosti se moc dařit nebude, zatímco ti s vyšší úrovní budou mnohem úspěšnější. Navíc, jakmile váš semík dovednost zcela ovládne, zpřístupní se mu nové interakce. S vyšší úrovní této dovednosti se mu v budoucnosti zpřístupní nové časové linie a také klesá šance, že vašeho semínka postihne časová nemoc. Během pobytu v Oisin Landing se budou semíci učit rychleji dovednosti pokročilá technologie. Chcete-li s tím začít, vyberte si libovolný z následujících objektů. Synterizátor pití, časový portál, syntetizátor jídla, jetpack, větrostřel, snový kokon, sonická sprcha, výtah se vzduchovým tubusem nebo holopočítač, na které můžete hrát počítačové hry nebo si vyhledat přátelé na holowebu. Váš semík právě přijel do nové oblasti, kde na něj čeká spousta objevování a nespočet dobrodružství. Chcete vědět víc? Tak. Příjezd. Je toho tolik, co můžete dělat, když
přijedete do cizí země. Nezapomeňte využít pohodlí základního tábora, abyste se postarali o potřeby simníka. Než se vydáte za vzrušujícím a výnosným dobrodružstvím, podívejte se na místní nástěnku se seznamem dobrodružství. Navštivte místní trh a nakupte si cizokrajné zboží, relikvie, výbavu pro přežití nebo nejrůznější odměny. Mě by zajímalo, jestli ty simníci se pak budou moct vrátit jakože domů. Cesta zpátky domů, takže budou, ale to nějak nechci. Navštívit Arboteru, ne. Projďte se kolem na jetpacku. OK. Takže my se proletíme na jetpacku. Počkej, stůj, Elí. Ježiš, co to je za sluníčko? Trošinku jsem to teďka stekla. To je boží. Ježíšku. Pixel, špatná nálada, Ježiši, chudáce. Chudinka. Tak, Elí, ty se musíš teďka proletět na jetpacku. Nebo nemusíš, ale vynese nám to nějaké miliony a já bych chtěla, abyste tady měli vlastní baráček. Kurně, mě to vždycky řadí sem. Takže, Elí, vynelka jetpack, začít používat jetpack. Fuj, co to je za monster? No tak. Oni mají jakože jsou z budoucnosti, no, tak nemůžu nějak nadávat, že jo. No, zkusíš se naučit dovednost pokročilé technologie. Seznámit se s místním simíkem, zajít do pustiny. Ne, nebudeme chodit do pustiny. Stát se nejlepší přítelem semínky. Jo, to by se tady mohlo splnit. Tak. Kde zase je? Jo, tady, no. Ale na co čekáš jako být vyspovídan? Nebudeš vyspovídaná, prosím tě. Já chci, aby ses proletěla na jetpacku. Jetpack. Já chci poletovat. Není tu dostatek volného prostoru. No tak pojď třeba sem. Navštívit robotické imperium, ne? Robot, Ježíšku. Robot. Oh my god. Jetpack. Už tu je dost místa na poletování. Poletovat. Jo. No tak. Poletuj. Jsi taky úplně blbá, viď? Tak letět na obytný pozemek. Tak poletíme třeba. Jsou teďka tady? Asi ano. Wow, to je boží. Všechno je takové zelené, takové ekologické. No tak ty poježíš třeba sem. Ano, a leď už. Když jsme se kolem proletěli, tak jak to jakože nemáme splněné. No tak letět sem. To asi musíš jenom nějak proletovat, nebo nevím. Šprť furt na to SMS-kování. Byla Superman. To je rychle. Jetpack a poletovat. No konečně. Tady už máš místo. No, super. Ježíšku, my poletujeme.
Musím vyfodit. A nespaní, prosím tě. V Ocean Landing je prakticky nemožné navštívit si nevšimnout si plumbotu, i když se doporučuje označovat je jako neorganické snímky. Jsou úžasně schopní a pomohou vám prakticky s čímkoliv. Navíc si někteří plumboti začali uvědomovat sami sebe. Měli byste se s někým seznámit, prostě k někomu z nich dojděte a pozdravte ho. Pozdravte se s plumbotem a pak mu dejte pokyn, aby vysvětlil svoji funkci. Od něj na 3 miliony. Tak, teď my jdeme. Ne. Cestovat, tady se dá cestovat? Aha, ono se tady dá cestovat do pustiny. Jo, tak proto si tam chtěl. Nechci do plumbatické soutěžné arény. Tak počkej. My musíme jít někam. Nějakého já tady nevyznám, ale... Přemýšlivý park. No, tak. Ať je sem. Jdem do přemýšlivého parku. Ochladit se. Tak. Nevolnost. Chudáček má nevolnost. To fakt letí rychle, ale já tady nevidím žádného živáčka. Já jsem si jako myslela, že v parku jsou nějaký lidé. No tak, musíme se seznámit s nějakým plumbotem. Tak, naštívíš tenhle klub. Co to máš vůbec batouši? Almanach času. Aha, on pak můžete do utopické nebo do dystopické budoucnosti. A kdy tam jakože budeme moc jít? Mě by to zajímalo. Záložka potom. Potomci. Aha, je to, jako děláš, máme takovouhle hastroš. Ale nechci bydlet v tomto, jakože sorry, ale tohle je hnusné, já myslela, jakože máme nějaký brutálně hnusný baráček. No tak aspoň co mám za potomky. Jarek vanilka, Saladím vanilka, Jasmon vanilka. Jo, aha, on má každý jiný. Jarek vanilka, Saladím vanilka, Jamson vanilka, Stašek vanilka, Sanita vanilka, Tugomír vanilka, Týna vanilka. Tady bydlí Týna. Jo, on má každý vlastní domácnost. Voršilka vanilka. Ty malá. Má každý vlastní domácnost, Ježíšku. To nechci naštěčit. Ale teď všichni jste úplně chudí. Já myslela, že budete mít aspoň nějaké peníze. Údajně chudý, denně chudá, údajně chudá, údajně chudá, údajně chudá. Teď jsou chudí všichni. Jenom to. No nic. Si jak už zvládne. A tady jsou. Ty jsou vymakaní. A tak ty se mi líbí. Tenhle zelený je boží. Ne, stůj. Přátelské představení. Týden robote. Plumbote. Stůj. Tak, ano, šikovnej chlapeček. Chce s ním pojď seznámit. Eli,
Aha, ty jdeš zvracet, teď ji nemůžu zastavit, tam je tady, jdeš na záchod. Jaké máš vůbec potřeby? Vah. Jo, to je v pohodě. No a teďka už se nebudeš nikde skakat, prostě už se s ním budeš seznamovat. Tenhle robot je pěkný, já bych chtěla, aby patřil k naší domácnosti. Přátelské představení. Ty máš na sobě plavky. No nevadí, tak se mu budeš seznamovat v plavkách. Jo, a aby vysvětlil svoji funkci. Jo. Ne, boží, akorát to je strašně vychrdla. Jsem měla dát trošku tlustší, ale... Plombat se dokáže... Počkej, upravte plombatový čip bez vlastností. OK. Tak. Proč bez vlastnostmi? Počkej. Stůj. Lampu. Píp tut, prosím, jen jménem Ellie. Moje primární funkce jsou následující. Kancelářský pomocník, efektivní holoprojektor. Počkat, já to trošku. Bezbřehé učení. Jsem připraven a čekám na vaše pokyny. Budeš mít přátelskou frázi. Dobrý, halo. Do toho bude přátelský. Jo, a já si myslím, že takhle by se mohl mít. Ellie Manelka vyjmula čipy s vlastnosti plno. Tyjo, já nevím, jak ho přimět, aby jako patřil do mé domácnosti nebo něco. Přátelský. Vlastně zase s plombotem. Přátelsky. Osobitě. No. A to se taky vyprdneme, jdeme za Donem. Tyna si myslí, že Don není špatný. Don ne. Ale no tak, teď už máš Ellie. Ty chodíš s Ellie, ty jeden nevděčníku. Pojď na to je nějaká. Kai, co děláš ty? Ty koukáš na telku a nechtěla by se s někým seznámit, to bys měl nějakou známou. Johnny, ty jsi zasloužil facku za to. Tak ona tě Ellie tak miluje a ty nevděčníku jeden. Hele, tady jsou nějaký chlapečkové. Já chci taky tohohle ňůka. Mani bož. Ty vypadají jak brácha a ségra. Ne. Ty má... To je náš! On je teplej. Přátelské přestaň. Dělej, nemůžu spolu flirtovat, ten bude tvůj. Musíš ho dostat na svoji stranu. Ježíš, to je náš potomek, ten je hezký. Dělej, pojď se s námi. Ten je boží, ale vážně, ten se mi líbí.
tak jsem představ. Vy spolu můžete být, chápeš to? To je tvůj potomek. Aha, tak nemůžete spolu být, to nevadí. Lichotit. Obej mě dlouho ztraceného potomka. Ježíš. Ty si myslíš, že jsem nudná? Co? Povídat si. Hovořit o rodinné historii. Třeba. Ještě jdu ty plamboti někam. Přátelsky. Poznat se. Pozvat k sobě třeba. To přijme a nebo nepřijme. Tak, kdo ne? Co děláš ty? Si furt flirtuješ s tou courou. Pardon, že jsem takhle zlá. Jakože on má Ellie. Ne, flirtuješ. On má jakože Ellie a by se jí mohl jako věnovat, ne? Když jsou spolu. No a co děláš ty, brouku? Jo, ty jdeš do koupelny. No tak my jsme v této části našli dlouho ztraceného potomka Kájí. A což je fajn, takže já si myslím, že pro tuhle část by jsme to mohli ukončit. Díky, že jste si na tohle video podívali. Pokud se vám líbilo, tak budu rád, když zanecháte like, budu ještě radši, než zanecháte komentář a úplně nejlepší bude, když zanecháte subscribe, ale k tomu vás nemůžu nutit. Takže díky, že jste se na tohle video podívali a pa.